Televize Nova uvádí epizodu ze seriálu Strážci vesmíru. V hlavních rolích v českém znění Hana Krtičková, Saša Rašilo, Michal Suchánek, Lucie Benešová, Filip Švarc a Filip Jančík. Zeleného strážce, část druhá. Kam se poděli? Honem! Ztratili se nám! Utíkejte za nima! Tamhle! Rychle! Dělejte! Kde můžou být? Nevím. Já nikdo nevidím. To není možný. Nemůžu zjistit, kde jsou, pane. Ale já to, že ne. To snad není pravda. Prostě se vypazili. Zkusíme to tamhle, rychle. Jsou to čarodějové, zmizeli. Já jsem Marisa. Já Adam. To jsou moji kamarádi. Billy, Rocky, ahoj. Kimberly a Aisha. Ahoj. Čau. Proč si všichni myslí, že jsme čarodějové? Za dávných časů obvinovali z čarodějnictví každého, kdo vypadal jinak než obvykle. Za dávných časů? A Marisa, všechno ti vysvětlíme. Snad. No, vysvětlíme. Zkus to ty, Billy. Tak dobře. Kde mám začít? Přemýšlela jsi, jak to tady bude vypadat v budoucnosti? Jestli si jako já nemůžeš být zlý, oba dva máme svou temnou stránku. Se zeleným strážcem všechno zlé vymizelo. Já jsem zelený strážce. Jenže jsem silnější než ty bílý strážce. Tak co? Bojuješ sám se sebou? Cesta je u konce. Ne, to je zastavím. Zmatni ty zlatý opičáku, Zede! Podívej se, jak dva Tomíčkové stojí proti sobě a jsem si rovně bystrostí i mrštností. Pokračuj, ďábelský manželí! Je mezi nimi jediný rozdíl. Náš nový zelený strážce bojuje za nás. A víš, co to znamená, můj zetíčku? Konec strážců vesmíru! To musíme oslavit. Zatančíme si drahoušku. Aha, odporný nápad. Já nevšil, že je Lord Zed takový tanečník. Dokážu tě vést sám. Ani bych neřekla. Lord Zed ztrácí moc nad celou svou říší. Je to nahlas, má to rytmus, sám by si zaskotačil. Rychlo, miláčku, tančí tak úporně. Takže jsme docestovali zpátky v čase až sem. Podíváme se ještě na druhou stranu. Vojáci. Neboj se, Marisu, není snadné to pochopit. Neumím si představit andělský háj za 200 let. To není možné. Jaký je? Nevěřím, že se jen tak. Měla bys vidět nákupní střediska, jsou tam bezva obchody. Jo, jasně, kosmetika v supermarketu a... Jo, supermarket. Pokecáme později, Marisu. Moc dobrý nápad. Protože teď se odtud musíme dostat. Zkusíme zavolat Zordona. Signál komunikátoru asi nedojde až k němu, ale zkusíme to. Alfo, Zordone. Alfo, Zordone, slyšíte mě? Čaroděj? Čaroděj? Přece ten záhadný chlapík s podivným obličejem. A měl jsi zase k obědu fazole? Co s tím mají mý větry společného? Vždycky máš divný sny, když sníš fazole. Já vím, že tady čaroděj byl. Fazole, Bulku!
fazole. Tak to vidíš. Vím o tobě všechno. Znám tvá tajemství a slabosti. Proč si to tedy neusnadníš, Tommy? A nevzdáš se mi? Kdyby se mě znal, věděl by si, že to neudělám. Aktivuj prohlížecí kouli. Tuším nestabilitu morfovací sítě. Ajajaj, to jsem se ale zapotila. Nedá se tomu uvěřit, ale máme tu dva Tommy. Teď víme, o co čarději Klamovi šlo. Klonoval vlastního strážce. Ale ne, to je hrůza. Spoj se s ostatními strážci a objasni jim naši situaci. To je zvláštní, strážci nejsou nikde v andělském háji. Hledej dál, Alfo. Tak tohle ty chceš, co? Pojď zeleného proti bílému. Lida! Morfuju! Doufal jsem, že to řekneš. Stingzí zor! Dračí zor! Ano, morfuj se. Přesně to potřebuji, abys udělal. Jedno je jisté, nemůžu existovat dvakrát na jednom místě a ve stejné době. Konečně se na něčem shodneme. Až tě dorazím, rád se ujmu tvé místo. Show začíná! Tvá první chyba. Nikdy nepodcením sílu lidského ducha. Tamhle. Možná jsou tam. No, tak co jsem říkal. No, podíváme se sem. Tak. Tady. Jo. Když se nemůžeme spojit se Zordonem, znamená to, že jsme tu uvězněni navždycky? Tommy zůstal doma, přijde pro nás. Pokud bude vědět, kde hledat, nezapomínejte, že jsme se přesunuli o 200 let zpátky. Billy, radši to zkoušejte. Ano. Zordone. Pořád se neozývá. Alfo, Zordone. Alfo, Zordone, slyšíte mě? Musíme něco udělat. Morfujeme se. Skále? Co? Mariso. Za pomoc čarodějům tě čeká trest! Jakým čarodějům? Nechte jí být! Co budeme dělat? Takový jako ty nikdy nevyhrají. Nikdy. To ty by ses měl vzdát. Zničím tě, i kdyby to měl být můj poslední čin. Dobře, dost bylo dětských hrátek. Teď ti ukážu, co je to skutečná moc. Pochybuji, že mi nám ty bílý strážce pokazil naše plány. Potřebujeme sílu dračího Zordu, abychom začali sníšením, ale nejdřív navštívíš svého dávného přítele Zordona. Ať ví, kdo způsobil zkázu jeho milovaných strážců. Jak si přeješ, pane? Pomsta bude sladká! Thank you.
Billy, nemůžeme se teď morfovat. Jistě, že Marisa nemůže být potrestaná za to, že nám pomohla. To se postarám. Roky, pokračuj. Promiňte, pánové. Mohl bych s vámi na chvilku mluvit? Rád bych vám všechno vysvětlil. Ajajaj, Zordon, nemůžu strážce nikde najít. Hledej dál, Alfo. Tommy to nezvládne sám. Dobře, Zordone, vynasnažím se. Oh, čaroděj to má skvěle vymyšlené. Panečku, ahoj, Tommy. Alfo, tohle není náš Tommy. To je čaroděj uvzlený strážce. Přesně tak, starochu, a přinesl jsem vám zkaz. Nejdřív mi řekni, co udělal čaroděj Klan s Tommym a ostatními strážci. Jenom se uklidni, dědoušku. Budu s tebou mluvit, ale až se mi bude chtít. A až přijde ta pravá chvíle. Vypadej spolu tak ošklivě. Já to nesnesu. Že je život nádherný, miláčku. To je, zlatíčko. A bude ještě líp, až převezmu vládu já. Co jsi říkala, Kálo, no? Povídám, že jsi takový hrdina, že se přestávám ovládat. No, až se zbavím bílého strážce, přijde chvíle vyslat i na nový přírůstek do rodiny. Přírůstek? Jaký přírůstek? Přeze dítě. Cože? Však víš, malý uzlíček zla, takový, co bude krásný po tobě a chytrý po mně. Obluv mě na chvilku, manželi, hned jsem zpátky. Zladíčko, takovou reakci jsem právě nečekal. Kočička se vzdávala. Kočičko, má královna moc na tě být. Nech si to! Ten lehtvar od tebe má divné účinky, udělej mi rychle nový. A jaký královno? Po kterém Lord Zed zapomene na svůj potěuchlý nápad. Přeje si, abych mu dala mimino! Ale to je kouzelné, královno! Proč kouzelné? Já nebudu mít dítě! Tak mi namíchej ten lektvar, lenochu! Nový lektvar? Švanku teata, co přesně jsem dal toho minulého? My jsme také obyvatelé Andělského háje. Vysvětlím vám, jak jsme se sem dostali. Koho to zajímá? Jste zatčeni! Billy, řekla bych, že ti na to neskočili. Připraveni? Jo, mizíme! Stát! Zastavte mi psi! Nestáším to! Nestáším je! Za nimi! Přeskočit jako koník! A oslíci za mnou! Běžíme. Za mým strýcem, pomůže nám. Kam utíkali, pane? A, tamhle. Na ně chyťte je. Rozstrejte je. Strýčku Bene, potřebujeme pomoc. Děkujeme. Kde jste v bezpečí, chlapci a děvčata? Podívejte se, prosím vás, na strýčka Bena. Bůh? Ne, já jsem Ben. Za chvilku budeme na mý farmě. Klidně se usaďte a odpočíte se. Dole, sám posláci! Hore! Počkejte na mě! Dobře se podívej, staro. Já jsem teď zelený strážce a ty s tím nic nezmůžeš. Nebuď si tak jist, řekni mi, co jste udělali se strážci vesmíru.
Řekněme, že tam, kde jsou, se historie opakuje. Varuj tě, jestli jste jí ublížili, tak tě... Co? Pošleš na mě hloupého robota? Prosím tě. Alfo, slyšela jsi, co říkal? Jistě, že to šestrážci jsou tam, kde se historie opakuje. Čaroděj je jistě poslal zpátky v čase. Aktivuji časový procesor, Zordone, ale než zjistíme období, do kterého je poslal, potrvá nám dlouho, než je najdeme. Bez našich informací nemáme šanci. Začni v přítomnosti a postupuj zpět. Nevynechej žádné období. Co když je nenajdeme, Zordone? Musíš věřit. Bílý strážce zůstal v přítomnosti. Musíme ho najít. Jen on dokáže zastavit zeleného strážce. Ajajaj, to je dneska ale den. Ven si to dobře, zelený strážce. Teď je čas začít smíšením. Vrátím se v čase, abych ostatní strážce trochu zaměstnal. Dračí Zorde, přišla chvíle se probudit a sloužit svému novému pánu. Vypadá to, že jsme se vojákům konečně ztratili. Jo, díky, Marisa. Roky, proč mě lechtáš nohou na zádech? No, to není noha. Jelej! Nesmějte se, nenávidím Krisy. Já taky. To rád slyším. Určitě se vám teď bude líbit, co jsem si pro vás teď připravil. Ne, zase ty. Ano. Říkal jsem si, že vám doručím zprávy z domova. Město bude zničeno. Smůla, že tam nebudete, abyste to viděli. To se ti nepovede. Ale už se stalo. Tak, co jste si to povídali o krysách? Nastal čas. Já rozumím. Morfujeme. Nepokoje to, Rick. Žijeme teď o 200 let dřív, než jsme se setkali se Zordonem. Nemáme tady žádnou moc. Ne, to je riskantní. Nevíme, čeho jsou schopni. Já to ubych. Bene, Marisa, utíkejte. Mám plán. Vy si vážně myslíte, že mi utečete? Panem! Nechám vás tu, dobře se bavte. Dělejte si s nimi, co chcete. Milé městečko, připrav se na svou zkázu. Smíru svou minulostí. Pokračování příště. V českém znění Saša Rašilov, Filip Jančík, Hana Krtičková, Michal Suchánek, Lucie Benešová, Filip Švarc, Martin Zounar, Zbyšek Pantůček, Marcela Novínková, Václav Knop, Lucie Matoušková, Jakub Sajc. Překlad Dita Šafaříková, Milada Merhautová. Produkce Alice Hlaváčková. Zvuk Jan Neskusil, Antonín Kravka. Dialogy a režie Jakub Sekvart. Pro TV Max vyrobilo AK Studio 1999.